ráno přeju. Dneska je středa. Máme takovou rutinou, jakoby po nemoci, co děláme doma. Tak ještě jsem si říkala, že tu Ali nechám do toho konce týdne doma a od příštího týdne už bude, doufám, aspoň do těch Vánoc do té školky. Protože se sama furt vleklo, teď už bych to řekla, že už se z toho všichni jakž takž dostáváme, že? Nebo až ta řekná panenku, ať může spát na celou noc. Ať může ti spát, jo, Natálka. Celou noc tady seděla. Aha. No, já jdu teďka vyměnit šnekům tady to malinké terárko a tak. A potom nevím, co budu vůbec dělat, chtěl bych tak klasicky ven, pak odpolem potřebuji zajít do obchodu. A tak, takže jsem si říkala, že dnešek natočím a uvidíme, co z toho vyjde. Tak, my to tady měníme. Holky mají šneky. Ukaž, víš, který je? Který je? Já je, Miky, Mikalky. Takže ne, Minko, ne, ať ti na to nespadne. Tam takže tady holky mají. Tak, šnečky dva. Jsou to, ani nevím, jak se jmenujou. Nějaký prostě šnek africký, ale jo, jak se jmenuje, to vím. Pedíka, medíka, nebo jak tak. No, africký má vyrůst až do 20 cm. To je jak to vidíme. No, je to dost velké, je to tak na dlaň. Na dlaň šnek. Tak super, stejně to dopadá, takže se o ně starám, hlavně já. Lali si tom vzpomene, že třeba vyměnit. Salmičko, takhle, dívej se, tak se to dává, takhle. Tak se to dává. A tak se to dává. Výborně. Bába, tak počkej, to sama nepřelezeš. Jo! No. Výborně! Pojď! Hopa! A uděj hop, přeskoč to! Na místě, a uděj hop. Hop! Super, Minku! Krásné, a pojď to ještě přeskočit! Hop, no krásné! Teď s holkama tady skládáme. Ukaž se mi kytičku. Salminka má kytičku. No, tak můžeš udělat sama, tak ji dodělej, jo? Ne! Já tady ještě Laurence dělám kytičku. Pidi. Tak si uděj pidi kytičku. Ne, já jdu udělat kotlík. Kotlík? Dobře. Ukažte, holky. Holku, tady ano! Ty máš takovou barevnou a Lalinka má fialovou. Kam s tím jdete? Kotlík. Ukaž svoji kytičku? Tak ještě jsem s Salmince slíbila, že jí... Ještě, to je levandula, to není levandula. Jo, jo. Tak jo, ještě jsem s Salmince slíbila, že jí postavím... Budu říkat pomínka... Pomínka. Pomínka fialy. Okay. Ještě jsem s Salmince slíbila, že jí postavím kočičku. A jdu uklízet. A vařit. Takže holky si hrajou. Já už tady vařím těstoviny, jdu vyložit myčku a půjdeme ven na chvilku se projít. Je tam pěkně, aspoň tak na tu hoďku, na ten čerstvý vzduch. Jo, holky? Takže jdu udělat, co potřebuju a jdeme. No, jinak si tady Lali už začíná vyrábět tady takové ty vánoční věci. Za chvilku to vypadá, že budeme psát i Ježíškovi. Už sněhuláček a tak. I když to venku sice vůbec nevypadá, ale ono se to blíží. Ono se to prostě blíží. No a jinak těm Vánocům, já jsem se vlastně rozhodla, že zkusím udělat vlog, asi nebudu sice každý den, protože nevím ani, co bych tady každý den točila. Není to takové zajímavé. Točit každý den a teď každý den úplně někde nechodíme, tak abych to točila, ale říkala jsem si, že bych mohla natočit třeba tak ty 3 videa do týdne, že to budou takové vlogmasy v týdnu třeba 3x, 2x, uvidíme, jak bude něco zajímavého. No takže jsem si říkala, že bych vlastně natočila takto, když se fakt bude něco dít, to focení třeba, jak jsem říkala, jak budeme fotit holky nebo pec vanočku, pec cukroví, psat Ježíškovi. A takové, já prostě ty Vánoce mám strašně ráda, nebo zdobit domek. A tak ten už budeme teďka zdobit, nebudeme to rožínat, ale budeme ho zdobit, dokud je teplo, tak si myslím, že je to lepší prostě udělat v teple, než pak v zimě tam mrznout. Takže to ozdobíme asi teďka. Budeme to zapínat, bych řekla asi po Mikuláši nebo tak. Přijde určitě i Mikuláš k nám a tak to taky natočíme.
Takže uvidím, takže jsem říkala, chceme na trhy buď do Katowic nebo do Krakova, samozřejmě tady k nám do Ostravy a tak, takže takovou trošičku nasel v tu vánoční atmosféru. Takže nějaké vlogmasy určitě budou. Tak my jsme venku na procházce. Malý si tady veze Natálku, nebo teda si ji zase přejmenovala, že? Počkej. Na Belu, je to Bela. Půjde, že tě sundnou za chvíličku. Salminku jsem si tady... Tak počkej, jo, si jedem to tu. Salminku jsem radši nechala v kočárku, ale chci pěšky. Ať moc nelítá, protože ještě je taková zahleděna celá. No. A Belča je tam. Tak jsme venku, se procházíme, je teplo, protože je fakt skoro 11. listopadu, takže to je teploučko. No, že by měl přijet nějaký Martin na bílém koni, se ani nezdá. Teď si jdeme ještě pojít v houpačce, no, a si dáme kolečko v lese a pak půjdeme domů, protože mám tam rozvařený oběd, takže je ho třeba dovařit. Salmin, si to se moc nechce chodit dneska, chci se ti chodit? To je tady fakt vidět, že je po nemoci, že je taková unavená, nožky hned bolí, že? Tak, takže sedí dudla, ale hlavně, že je na čerstvém vzduchu. Lali, jdeme? A Lali furt čachruje s kočárkem a furt tam upravuje a převlíká, takže stojíme co chvíličku. No, je to parada, takové počasí, paradička. Takže si nepohoupem, vezmem lano. No ne, moc ti nepohoupu na tom, to nejde, když to je ruplo, víš. A opravíme, pojď, o víkendu tu přijdem. To která maminka? Lali, pojď, je to na, je na levé straně. Fouka, fouka. Tak Salminka už půjde spát. Ale teď si tady ještě hraje na tačku, že? S kým voláš? S kým telefonu, nebo s kým mluvíš? S tačkou. Nemluvíš, jsi jak nějaká operátorka. Jo, mám horky. To ne, to ti pustím pak, jo, jak se vyspínkáš. Mámka stejně neví, jaký má tačka. Ale vím to. Vy nevíte, my byste zapínali. Řekni. Budu říkat. Neprosím. Ne, nebo bys mu furt zapínal počítač. Spinkat půjdeš. No. Jedna? Mhm. 1, 2, 3, 4. Co? Ne, já se randu. Tak říkaj. Ježiš, Mario, dej mi to, prosím tě. Se střídat nechty. Tam ten svinčík musím být, to je vytřízené. Počkej. To je... Ne! To je vytřízené, tak to potřebuju uklidit. Ty spinkat? No. No, ať se můžu vrhnout do těch... Aha, kotry. Já hodný kraval. Ať se můžu, si nám někam musít spát, ať se můžu vrhnout do té chodbičky a uklidit to. Spinko. Pojď spinkat. Jsi jak jestřap úplně. No tak, Salminka spí, jdu poklidit rychle tu chodbu. A pak jdeme s holkama do Globusu, protože tady zítra spí segra s dětskama a vymyslela jsem takový, že bychom si mohli udělat barevný večer. Já jsem tam viděl někde na TikToku nebo někde, jak si vždycky každý oblečí do jedné barvy a přinese si to jídlo a pití a tak. Nebudeme to mít tak velkolepě, budeme to mít, jakože děcka si něco vyberou, něco v těch barvách, za které půjdou. Takže koho by to zajímalo, tak to bude v dalším vlogu. Protože v pátek vlastně jde pak ta Adélce na narozeniny. Takže jsme si říkali, že si uděláme tady takový den, že se podíváme na nějakou pohádku. Dneska si něco nakoupí v těch barvách teda. No a tak. Takže uvidíme, jak to bude. Těšit se, to je hlavní. No, já se dívám.
Pojď pod les. No, Lali tam někde lozí venku, netra nahoře. Pojď, zkusím si to autíčko, pojď sem. Dívej. Sám už. A na ty kostičky, jdeš se podívat? Kde jsi? Čau. Počkej, nemůžeš tady, jdej to na tomto velké obrovské. No. Jdeš to? Jdeš zkusit tamto? Tak si pomáhaj. Bolek. Sranda. A my jsme nahoře. Lali, půjdeš pomalinku? Tak a pojď. No pojď, ne, pojď, hned. Sami. Jsme srdíčka. Toto je tak, no. Ještě boty, to všechno. Dej, dej mi to, dej mi to. Tak jsme nakonec byli ještě v Globínku, že? Mika, no. Mika pamala. Malku Mika pala. Mika má červená, ano. A já na modré. Ne, skluzovka, nebojte, já jsem si to natočila. Ona už stále je teď modelka. Mm-hmm. Modelka? Ty pak ukážeš, no to jo, sedí jak modelka. Ty pak ukážeš, co jsi koupila, že? Modelka? Co jsi Sally koupila. No, jo, takže... to jsem já i koupila. Já vím, že jo, no. Utratila jsem jednu stovku. Utratila jsi stovku. Takže jedeme domů. No, jedeme domů, kolik jako, je vůbec hodin. Jako já nenavidím, jako zatím. Ty nesnažíš utracení peněz, ale přijdeš a nejde si všechno okamžitě utratit. Jo, to. Přesně tak. To košíku. Co, já už nemám penízky, no to tak je pořád. Tak já jdu ho tam udělat, nebo nám celkově zkusit udělat mini croissanty z parku. Takhle si rozkroju, potřu kečupem, možná trošičku posypu pizzu kořením, dám párky a sroluju. Tak jsem si to nakrojila, potřu kečupem, posypala pizzu kořením, tady mám takové croissanty malé, a ty potřu jenom vajíčkem a dám zapest. Tak si přepulím párky, ať to není úplně šíleně celý párek, tak si je přepulím, takže mi na to stačily 4. Takže to vypadá tak a dám, potřeba jsem to vajíčkem, posypala ještě kořením a dám to zapes tak dozlatovat, dokud se to prostě to listové těsto nezvedne. Tak vypadá to takhle, akorát já osobně bych tam teďka dala více kečupu a trošku více toho pizza koření. Ale tak jako tím, že je to pro holky, tak to nemusí být zase až tak kořeněné. Tak a to je k dnešnímu vlogu všechno. Už ahoj! A počkejte, už máme kačku doma. No já opět budu, počkej. Já opět budu ráda za odběr, nebo like, cokoliv. Protože jsem si všimla, že to celkem roste, což je moc pěkné. Tak, děkuju za každé schladnuté video. Ahoj, a like dejte. Dejte lajky. Tak. Ahoj! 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 Teďka!